My vás zdravíme u dalšího videa se Štefanem. U hry Red Surcible. Jsme na mapě... Na jaké jsme mapě? Bosporus? Bosporus. Jo, je to taková mostová mapa a dneska si dáme asi tři mapy. Kuj to, ty máš taky zbraň? Jo, je luxusní. Trošku jsme se tunili. Tady mám uzinku. O, to je luxusní. Neubral jsem ti něco? Já mám uzinku, čum. Já mám všechno pod těm 5 korun. To je zabité. Já se ještě něco změním, čum. Ale nemám knife. Kuď to. Dobré, jdeme do akce. To je ten mag, čum na to. Na tady ten kulas. Jaj. A ten mag je lepší než to. Já si tady myslím, ale teď mám to AK. A ta zbraň je taká tlumená, je luxusní, ale. Já nevím, na jakým loady. Já nevím, tak, nevím, já mám tu čtyřkovou. Který nevím, kde ji mám. Kterou? Hezky, zabil jsem ho. Na jednu ránu, hej. Na jednu ránu a tím bylo kumelím. Po něm. Zdá se mi, že to byla jenom jedna rána. Ale mám jenom 14 armoru, já jsem docela dlouho zaměřoval. No, je dobrý na 7 ten. Sakra, mě se to seklo a já jsem to o mě zabil. Moje jednička. Hele, ale už jsme trochu vyrovnali skore. No, spíš vyrovnali úplně jsme skore. Já si beru taky to tlumený. Je to... Hej, co ty tu děláš, Štefan? Je to tlumený dobrý? Jo, je luxusní, hej. Já si teďka šetřím goldy a pak si odemknu ty ty. Já za chvilku jsem ho potřebuji. Tak. A vypadá to jaká, jako no. Nějaká zbraň z druhé světové. Jo. To ty střílíš tady tu zlomenou? Ne, já tam běžím. Jaj. Kážu. Tak to je hodně luxusní, ale... Naučené z CODčka, co to není moc podobné CODčku? Není, no. Ale jde to. Já bym toto... Kde ty kempíš? Kde ty jsi? Já tady kempím, tady k... skoro vepředu. Já to pomáhám. A snažím se tady sejmout nějaké šápky. Ovšem, to máš tanky. Ajaj, už mám jenom 14 armoru. Ty vole, ty všichni... Hezky, je po něm. Assisted kill mám. Ty všichni mají ty tlumeny zbraně. Jo, hej. To je luxusní. Jo, zabil jsem ho, double kill. A mě brzo zabijou. A... Sakra, co jsem říkal? Jej, ale dobře, vyhráváme, tyjo. Ne, čusem zapu. To. A to je. Jsme, víš co, jsme přišli a už to je. Všecko padá. Já teďka zkusím, já teďka kolik je tu lidí vůbec? Já bych chtěl docela dost vyhrát, za to máš totiž dost bodů. AK sniper, KitKat. Hej, to je dragunovka. To doma je dragunovka. Tak, já už běžím. Já tady mám ty zbraň, co jsem chtěl. Hej! Potom bychom mohli dát Sandstorm. Hej, čekuj tu zbraň. Čekej, ještě nejsem u tebe. Co říkáš, potom můžeme dát Sandstorm. Já mám draku čtyrku, tak já zadu ještě za tou tlumenou, ne? Tak to je jak G3. Jo? Hej, posloucháš mě? Potom si dáme Sandstorm. Drž hubu, potom si dáme Sandstorm. A potom bychom si mohli dát Sledgehammer, nakonec. Ten Grimork nebo Terapiča. Je po něm. To bychom mohli dát v dalším videu. Někdo má Rampage 16. To co je, sakra? Je za to někdo? Ne, ne, ne. Ale je dost možné, že budu mít double kill. Jo, double kill. Triple kill, že by? Sakra, já si musím přebít. Double kill, když to si ještě nežím. Tak to je svek, mám triple kill.
To kolik jich tady je, sakra? Hej, já se expím dobře. Počkej, jak prase. Já to dám ten. Čekuj to. Jsem zabral Artinu. Ty jo. To byla přijde Artina, hej. Sakra, už je zabili. Hej, ale měl jsem Artina. Killing spree, kamo. Nezabila někoho. Hej, měl jsem Killing spree, to se mi dlouho nestalo, že bych měl na této mapě já Killing spree. Já jsem tu měl Rampage 12? Čum se na to, hej. Dívej, za chvilku vyhrajem. Ještě 4 a vyhrajem. To dáme. To je skurvenou kost. Tak to 100% dáme. Já se vezmu taky ty tlumeny. Ona je mrtvě dobré. Se vypadá jak... Však jsme o... Dívej se. Však jsme o 78 lepší než oni. Teda o 38. Ne, míň. 28. No. Počkej, já už to dojedí už ty uhlík nebo ramadán. A předtím to byly ty uhlíky. Mám ten ramadán, tam včera ty jeden. Jo. Jo, Vindra. Super, zahrajem si ještě chvilku, okej? Okay? Tady tuhle mapu. Já jsem dal jenom 8 kg. Ještě tak 5 minut, jo? Tak do kterých jdeme? Já jsem tam jeden. Jsme tu 3, hej. Já prdel, pojď se zakempit. Tak to bude hardcore. To bude hardcore, hej. Pojď se někde spolu zakempit. Okej. Okay. Kempneme se někde... Ne, na bázi, ne. Do nějaké... Do nějaké mountain. Pojďme se kryt. Jo, já bych tady za ten kamion tam, šel. Tam a já budu tady se kryt. Čekej, já půjdu tady za ty kola, takhle. Já budu tady taky. Čekej, tady se mi kryje debilně. Já půjdu tady, jak je ta kabina. Já jdu víc dopředu. Tak tady. Jo, já tež, hej, to je úplně na nic. Ale tady. Ale zase budu obléhat jako tady. Ty to kryjš tam. Tak ty budeš kryt, jo. Jo, z jedné strany silnice a já z druhé. Já mám dvě. To nepřežba, ale už je tady za mnou jeden, takže by to mohlo být nevědný. Prvá náděl. Ale už tam vidím někoho. Ale já postupuji. Já taky. Tak už zapředu. Prvná otáči kempit. O, tam jsou. Oni tam kempí, bacha. Ne. Tam na té stanici. Kde? Já ho někde slyším. Aha, to je... Zabil mě, kapitě. Sakra, jo, kill shot. Jo, double kill. Jo, už nás to je víc. Dobrý. Skilla, aj, okej, okay. No tak to jsem zařekl. Škorpiona mě killnul, aha, oni byli tam nahoře, asi si jich nevšim. Logicky jsem to říkal kokot. Tak to je inteligence, no. Já mám, kdyby se mi dařilo tam medikit, kdyby se měl třeba rampage 15, tak si dám medikit. Jaj. Jaký M8... Ale furt vyhráváme. M82 Predator. What the fuck? Víde, co to zase bude. Tier 4 M82 Predator. No. To ani není, kurva. Tak, a tady ksu. Jaká skilla? Tak to jsem dojebal teďka. Au, škoda, ale mám double kill. To vždycky zase. Všechno a dojebat. Hele, čus. Já s to měl zbraně, kurva. Hej, blbec, jo, vidím, přímo, hej. Počkej, a ty si můžeš měnit i klasu? No, ten loup. Takže... Čekuj to, mám škrpka. Škrpka je luxusní. Počkej, se ještě něco. Mohlo pětku potřebuji. No, tady to. Děkuji to, já děkuji moc. Děkuji mě. Poštice. Jdu teď to snipu. Dobré. Děkuji to, ty snipu. Já, oni jsou někde tady? Já jsem byl chvilku pryč. Jsou někde tu? Já nevím. Hej, ale tam na té základně? Já nevím, kde jsou. V Tepulce? Oh. Tak, on mě teďka killnul airstrikem. Tak to bylo hnusný. Já si vezmu taky to tlumeno a už nejdu šašit tady. Vyhrát. Okej.
Za chvilku jdem na Sandstorm, okej? Okay? To dáme do 25 minut. 35. 35, to je moc už, 35. 2. Ještě chvilku, 3 minuty. Dobre. Já už, jenom minutu, to už by bylo moc totiž. To už teďka tady natáčíme tu mapu 10 minut, skoro 11. Okay. Tak byl jsem okol. Já dobrý, já to jen. Jaká mapa? Okej. Okay. Tak jdem na Sandstorm, jo? Připoj se na mě ty potom, ty vytvoříš? Jo? Já nějakou vyberu. Já vyberu nějakou. Pojď na ten Dead to Square server. Dead to okay. Máš tam? To je sice Deutscher, ne, nebo nějak tam, tak, ale nevadí. Nechoď tam, to není pro vozidla. Ten pod tím, ten quick match. Jaj. Okej, tak já se připojím na tebe, už se tam sem totiž. Jorik. Připoj se tam, já se připojím na tebe. Já i tak to jdem na jinou, já chci normální, klasickou. Team Deathmatch, ne? Jo. Počkat, já dám když tak Team Deathmatch. Tak a někde, kde je třeba 8. Team Deathmatch a... Tak. Tady, my server, dobré, připoj se na mě. Mhm. Zbat, máš 3 goldy nebo jak nevím, okay. Nevím, šel jsem k modrým, jo, pak pojď k modrým. Hele, je tady Helena dokonce. Já jsem ne, musím krát. Jo? No to mám taky Helena. A ten debil je úplně u ní blízko, ale mě asi afekl ten hel, jsem měl 3. To je Helena, jo. Mm-hmm. Já si budu mít heli. Kdo už tanky má zútočit? Aha, to je náš. Okej, okay, no. Mám heli. Jo. Jo. Proti tobě. Tak já už tady střílím na tanky. Kde jsi? Rozjebě. Tady někde budu. No aha, au. Tak to jsi byl tak ty. Ty mě určitě nerozjebeš. Já už jdu na vaši základ. Já se zkusím rekonektnout a připojit k tobě. To se nepůjde. Tak počkat, jak se to dělá? Tak end match. Kto nebyl? Tak a teď se připojí na tebe. Máši úplně tam. Join game. Ten tank žije. Takže v červených si, jo? Aha. Jej. Ještě jednou to vyzkouším. To půjde, to půjde. Já mám 20 životů. No, už jsem zabil. Pokud s tankem. Ježiš, mě tady ta mapa moc nebaví, tak jsem s tím. Ne? Jo, dobré, jsem v červených. Můžeme být spolu. Moc nebaví, tak jsem s tím. Tak si zahrajem chvilku. Půjde na ten Grimorg. Zahrajem si... Na ten Grimorg. Mohli bychom si dát, víš co? Sledgehammer a příští díl Grimorg. Jebat. Ok. To skulujeme to nahoře, to okay. Vidím. Hej, ten tank má úplně malou armoru, co jo? Co se tady dělo, sakra? Je to někdo zpětlo. Oh. Já jdu do toho druhého tanku, ok? Pojď taky. Oh, tak nejdu, no. Tak to bylo krutý. Kde to střílí? No. Hej, nevím, nějakého vada. Jaká Helena tady je? Podle mě to jsou naši zase. To kokotí ty naši, tady čo máte? Blbnou. Že? Oni jsou úplně jednotí. To je tu takový tři tanci, what the fuck. Dvě, jo. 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 Kdyby se mohl střílet sám do sebe. Jo, že takhle tak dáš hlaveň a víu a za chvilku to přistane na tebe. To je tank! Hele, vidím. To se dal večka a přiblížilo už to nevším. To co je, když dám večko, ježišmarja, tak to je fail. To jsou dva, já střílím, jo, už jeden dole. Oh, shit, ale viděl jsi to? Jo. To bylo štěstí, hele, vehicle disabled. Pozor, heli. Vrťas.
Au, nám stačí jedna rána. Tady máme žádný tanky, what the fuck? Hej, tak to je moc. Asi to demoluji. Hej! To je fail. Vidím, vidím, dělej následní do ní. Ty jo, tak to jsou dementi. To je demence. Tak kak. Ty hovado. Hovade? Jo. Kumač. No, co? Jsem kulomet. A já jsem tež v heli. Já jsem kulomet. Co? Jo, nejsem nic. Ale v se budu expit. No po dvou. No po jednou hele. Jo, to neumí. Neumí tu helinu. Jako neumí lítat. Co dělá to debil? Ani nevím, jak se píše, jo, jestli můžu řídit, ale asi jebát. Nemůžu. To je debil. Pojď, já pojď, další heli, další heli. Heli, ne, nečoruj to, to už nebuď debil. Už jsi zničil, no. Jo, jsem, ničtý. Jsem v tom. Jsem v kulásku. Počkej, já si vezmu tam. Sakra, to co bylo? To má armor 157. No. Wow, tak to je... To je moc už. Kde je? Hej, tak... To je hardcore tady toto. Tak takovou mapu jsem ještě snad neměl, hej. Já jsem měl 5. Takže by tady bylo až tak šílené. Ale to je fakt, to se mi stalo... Fakt poprvé, že prostě nedostatek vozidel je tady. Výstup. Já chci jít do Katiuši. Zadu je dobrý tank. Teďka budeme rádi, když se to spavnej tank, hele. Jo, hej. Já jsem rád za ten tank. Teď se má já jsem rád za Katiušu. Armoru, ale... Já mám zase Katiušu a jsem za ní rád. To mě vzničili. A to je jebu. To co je za tady za masakr? Hej! Tak on má cheaty, ale hej! Ty vole, co to je? Cigoš. Dobrý tank, dobrý tank. Jo? Vidím. Mám ho. Střeli po tamtom, já pojedem taky střelit. Děláš si ze mě srandu, že nám ještě neubrali nic? To bychom mohli ještě vydržet. Jo, to vydržíme podle mě. Jo. Jo. Zabil jsem ho. Vehicle disabled. Kde, kde? Aho, tam je, tam je. Hlavně... Ty jo, ona se do nás netrefila. Hej, my spíš budeme rádi, když se do nás ani... Ne to, když přežijeme. Já ji hlavně nevidím ani. Tak to je cheat, hej. To je hardcore cheat. Já jdem taky tu heli, ne. To dostane na jejich spawn a vyčorovat jim to tanky, more. Mhm. A já myslím, že na jejich spawnu to vypadá podobně. Hele, hele, hele. To čo bylo? To bylo. Až to lagu, takže to tam vystřílet. Tak to je na nic, ale protože tady po nás je tank. Co to pětění? Sakra, už nás zabili. Jo, až teďka se mi to vyřázali. Ale vrťas, vrťas, ne, není. Falešná naděje. Nejhorší. Ale ten center... Počkej chvilku, jo? A to na co dělat? Bambu. Tady je to fakt hardcore, ale... No... Tak to je ale teďka hardcoreové. Hezky, už ho rozsekali, ale vidím tam ještě vojáka. Tak já ho jdu zajebat. Hezky, killshot, zabil jsem ho.
Tak dobře, tam je vrťaz. Tak já se ho pokusím sejmout teda, ale nic nezaručuju, protože to je šílené s těma vrtulníkama. Vrtulník tam není. Tak můžeme doufat v zázrak. Au. No a už mě zabili. Vrtulník, to jsou dementi. Ten tu. Asi jo. Už tady byl vrtulník a zase ho nečekaný čorli. Já hrát, protože tam je 12-12. Jaj. No tak jdem stejně na další mapu. Já ten Grimor, no okej. Okay. A máš jenom jeden server, tak. Na tom zatřekujem. Jo, Grimor. Daj Grimdaga. Vyčejnuju se. Okej, okay, čolnul jsem se. Zase píše tady čolnul píče. V jakým si týmu? Červeným. Do jiného ani nejde jít. To je pravda. Kdo mi chrlo se rozme, tam ukáž můj skill. Okay. Tak, jdem. A ukáž dramadel. Ne. Ale hej, to bychom mohli dát. Čum, čum, 7 minut do konce. A potom bychom mohli dělat hovadiny. Co říkáš? Ou, teď jsem se mám vybural. To bychom mohli dát, hej. Ukoc. Helina. Tu mi nech. One kill, teď mám stíhačka. Mhm, okej. Okay. Já si už mám double kill. Domyslí. Super, double kill. Double kill. Jo, jakože ty, to mluvím o tobě. A dívej se, hned máme, hned jsme přišli mi a zase tady vyhrává ten tým. Červený jsou moje. Ruské, rusáci. Vykal jsem zabil raketou. Tohle. Bacha, bacha. Vrťaz šel obere po tobě a po mně. Máš po něm? Ty jsi hajzl. Mě všechny vyžereš. A já všechny nahytím, všechny se mě nahytím. Ale já jsem toho předtím... No nahytíš a potom dohytíš. To předtím zabil raketou. Hele. Trochu jsem ho načnul. Pada další, pačka. Další. Já jsem je prdel. Jsem ho nesundal. Já jsem ho našel tolik, že by... Zase! Ne. Ou, malem jsi mi dal Romadon. Já vím. Já ten blbec. Tady je, tady je. On je nějaký ožralý, hej. Jo, ten čím mě lítá. Že, vole? To je blbec. Já? On. Ty taky, aby ti to nebylo líto. Ale přišel se ty. No sice ty si neměl ani... Hej, on je fakt lítá jak ožralý. Ani jeden kill, ale přišel jsem měl už to lepší. Teď jsem dal jeden. Hezky, 20 XPček. 22 dokonce. Oh, a tady to vypadá už, že střílí, jo. Ta protiletadlovka? Jo, a právě do mě střelila a nic se mi nestalo. To si dojebám. Hezky. Mám double kill. Hej, mě to ubralo jenom polovinu, ta protiletadlovka. To nechápu. Může ta raketa nějaká pičantní. Protiletadlovka slyš... Kdo bude střílí? Po tobě nikdo, ale já jsem se střelil tři ústřička, mám triple kill. A dívej se na ty výsledky, hej. Hned je to lepší. Tady ten debil po tobě střílí. Oh, já jsem mu malem dal Romadon. A jsem furt lepší než ty, Kuba. Zabil jsi? Super. No dobře, ale aspoň něco. A dívej se, už je to 7. Minus 3, 7. To je debil v tý protiletadlovce. Tam střílí. Vidím. Jo, dobré, po něm, killing spree. Super.
Já mám 4, ty máš 5. Já nemám killing spree, já mám, já jsem zajedla. Já vím. Ale ty máš 5-1. Vrťas? Ha, štíjačka, co vzletla. Tam je? Pozor, pozor. Oh. Vidím, vidím, vidím. Zachraň mě. Heli! Dobré, už ho vidím. Zkus ji zabít, já se jim u toho... Já jsem ji zabil, dám. ...blbečka. Tak si dva jak po něm jdou a on pachl se na vraždu. Ne, oh, dívej, minus 3-10. Jo, hele, další heli. Já jsem ho zabil. Další heli. Byla. Tu mi nech. Sorry. Oh, dobré, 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 ty jo, tak to mě jo, málem teďka zasáhl. Vemi, vemi. Okay. Ty vždycky řekneš jo. Vem a už... Prý tu mi nech, hej, ale jeb, a málem jsem skončil před ní přímo. Ona normálně střílela, teď zastavila střelbu, jako kdyby na mě počkala. A já jsem prolítl a ona střílela znovu na základnu, tak to bylo hodně epické. To nejde. Oh, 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 shit. Tak, je tady nějaká nepřátelská aktivita? Jo, jo, je tu, stíhačka. Jo, tam vidím, vyletěla zrovna stíhačka. To mě baví nejvíc. What the fuck? Mm-hmm. Tady jsou dva, zdá se mi. On do mě nabodal. Jaj? To viděl jenom trošky stíhačky. Ty tam letím. Já ho nemůžu sejmout, hej. Nemůžu točit. To je prostě impossible. A ty impossible. To nemůžu točit, chápeš? Nic. Že co? Na to. Já přijdem a porozřebím. No vidíš, že mrtvý. Hezky. Já jsem se prostě neuměl vytočit, mě se to tak sekalo, hej. Hele, tam je protiletadlovka. Ta bude moje. Kde jsi? Au. Jo, killing, ukuren killing spree 5, hej, dobře. Dobré, já bych si měl až 5 jenom. Proti letadlovce s raketama. Tady, kde se střílel. Jo, vidím. To co je, hej? A já letím pryč. A jde po mně, takže. Nepřítel. Ten jenom trochu, kde? Ne, já jsem, kde je přítel, kde je tady někde byl. Nikdo. Hezky, kurem klik spíš 6. A dívej, já mám 6-0 a ty máš 8-2. No, kvůli tomu, že teďka mě někdo nabourá. Jaký pán? No to je dobře, ale furt mám lepší skóre než ty, dalo by se říct. Ne! Vidím. Heli, bude jsem moje... Co dělá ta heli? Jo, dobře já. Jak jsem já bil, no? Tak ona mě přimáčku. Jaj, no? Už zase? Ale teďkom do strany, ty. Ej, dívej na mě, jaký letěl, pán? Ona tak do mě nabourala, akorát, že já jsem naboural do ty anteny. Já mám 7-0. Já 7-3 jen kokot. To je lepší. Řekl jsem měl nějakých 30. Další heli. A za tebou je stíhačka. Tyjo, ta heli mě malem sejmula. No tady je aj přede mnou stíhačka. Zabil jsem to. Oh, já už mám jenom 10 armoru. Jo, díky. A skillíš celkem. Že? Pokud střílíš kokot. To mi jde, hej. Aha. Tam, nevíde. Potom. Blbečkovi. Teďko, okolo mě proletěla protiletadlovka, jakože raketa. Jo, Rampage 9, hej. Musím ti dát Ramadan. Ne, až v příštím tom, v příštím mapě. Teda, v téhle té mapě, ale v příštím kole. Potom budeme mít nějaké 3 minuty ještě. No. No, natačíme zhruba půl hodiny. Natačíme celé, pak tak já to za chvilku. Jo, mohli bysme. Ať mám něco přetočené aspoň. Dobré. Ej, tak to bude teďka luxusní, bo i já jsem se teďka úplně dobře naexpil, hej. Já celkem. Já už mám 500 skoro. Jo, 1000, 440, 400. Ne. A už mám víc, už mám tripletu. Awarded, airstrike, mám airstrike. Jo. Byl jsem vyznamenán. Ok, jdem k červeným? Jo, jdem k červeným. Budem teď dělat hovadiny, jo? Jo, jdem dělat pičoviny.
Líp řečeno. To tady říkáš, dej, to pak vypípej, ne? No, to se mi zas nechce. Třeba tě tak si... Tak ty jsi blbeček, tebe nikdo nebude poslouchat. Dejte mu hodnotu. Žubu. Ramadan! A Ramadan, pojď, pojď, Ramadan. Pojď, a oh, sakra. Kde jsi, kurva? Kde jsi, tady, kde jsi, Jakoba, kde jsi ty, cipe? Ramadan! Pojď, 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 pojď. Ah, děláš si ze mě srandu, to je podobně jo, jak ve Star Conflict, my jsme se kolikrát nemohli trefit, hej. A mohl bys pak dělat Let's Play ze Star Conflictu? Mohl, no, jenomže nevím, jestli si to nebude sekat, že já nemám nějak... Nebo to ty si můžem udělat, když budeme rád s Luxem. Dobré, pojď Ramadan. Pamatuješ, jak jsme hráli to kolo asi pojď, dvě pojď. Hodinky? Jaj. Jo, hej, to bylo luxusní. A prohráli jsme to stejně, ne? Jo. Pojď, pojď ne, Ramadan. Ne, na to jsem. Jaj, ty jsi špatně natočený. Jo, točená klobása. Hej, blbec. To nebylo! Hezky. To... Oh, to kdo byl? Jsem to já. Sakra, práce. Vrťas, vrťas, vrťas. S normálníma jako pistolema, jako bez vozidel. Jaj. Kde je ten vrťas debilní? Už ně, už masere. Do 5 minut dáme blbosti, ok? Oh, tyjo, já jsem dal Ramadan vrtulníku. To... OK, tak my se s vámi loučíme. Ramadan! Čus!